Krásné dobré ráno, já vás zdravím, vítám vás u vlogmasu číslo 8 a dneska máme úterý 8. prosince. Christmas Day. Já jsem stávala trošku později, než jsem chtěla a zbudila jsem se z bolestí v krku, ale myslím si, že letos mám mnohem lepší imunitu než ty předchozí roky, takže udělám si několik čajů a nadopuju se vitamínama a je to dobrý. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison. Včera jsem si zlomila kartáček, dneska mi spadl ten papírek dovnitř, takže já mám poslední dva dny fakt skvělý. When the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. Tak já jsem se přemístila do koupelny a jdu se teda nějak vyčistit pleť a budu se trošku namalovat. Přesně v tomhle momentě vypadám, když mi je prostě 6. Víte, co se mě hledá nejčastěji, když si zadáte do YouTube Lucy Greenwich, tak myslím si, že hned první je Lucy Greenwich věk. Což chápu, že nevypadám na 20. Vzhledem tomu, že mi pořád píšete, že je otravný ten zvuk v pozadí těch cvrčků, co tady máme, tak jsem je dneska přemístila, teď jsem je přemístila někam jinam, tak doufám, že to bude lepší. Respektive, oni jsou tak hlasitý, že možná to bude slyšet až sem. Ale důvod, proč tady ty cvrčky máme, je, že máme chameleona. Takže proto, ale už jsem to párkrát říkala, ale stejně vám to tady říkám znovu. Já mám pocit, že jsem vám asi neukazovala, každopádně tohle je náš chameleon. A nekámoší se s náma, snažíme se s ním zkamarádit už přes půl roku a pořád na nás syčí a pořád je nevděčný, když mu tady čistíme terárko a krmíme ho a vlhčíme mu to tam, tak stejně nechce se kámošit. Tak ho radši necháváme, ať se moc nestresuje a necháváme ho být. Dneska jsem si ještě neotevřela okýnko, takže to udělá teďka. A dneska je tam takováhle veverka nebo čipmánek, ale asi veverka to je. Nevím, jestli Dáně svoje okýnko otevřel. Dáně je mimochodem dneska v práci. Když vstával kolem 6, půl 6. Ne, otevřel. Já jsem pro vás dneska chtěla natočit snídaní, protože jsem si našla jeden recept, ale nakonec jsem si tady dala kousek toho perníku bez mouky, bez cukru, co jsem vám vlastně ukazovala před minulým už vlogmasu. A je teda moc dobrý. A v tom receptu bylo, že se ty mandle, ty vlašáky mají nadrtit a já jsem ty mandle nechala jako plátky a strašně mi to chutná, jak to jako chroupe, že je to moc dobrý. Tak já se jdu teďka převlíknout a dotočit haul na Instagram, na Insta Stories. Vy vlastně na tenhle vlogmas budete koukat zítra a to znamená, že ještě zítra bude ten můj kód na About You platit. Je to Luci25, takže pokud budete rychlí, tak si můžete tam ještě když tak něco přiobjednat a já díky tomu, že točím vlogmas a ještě ten haul, tak využiju situace, vždycky vám ukážu to, co mám na sobě a řeknu vám, jaká je to značka, takže se můžete ještě tak inspirovat.
Tenhle ten roláček je teda značka Gap. Pak mám na sobě teda tyhle ty černý kalhoty. Jsem strašně ráda, že jsem objevila konečně obyčejný černý kalhoty, které jsou pohodlný. Ty jsou od značky Gina Tricot a potom tady mám tenhle ten pásek černý se zlatou a ten je teda od značky Pieces. Takhle vypadá můj stativ. Shepherds feared and trembled when low above the earth rang out the angel chorus that hailed our Savior's birth. Tak teďka jsem si vzala ještě tenhle ten svetr, už jsem ho viděla v nějakém vlogmasu. Je teda tmavě zelený, je strašně příjemný a je to značka Hailey's. Do teďka jsem ji ještě neznala. A teda doporučuji pod to, když tak brát tmavý topy. Já jsem to teďka spojila s tím holem, tak jsem se nechala ten světlej. Ale je strašně příjemný a takový jako vánoční, protože to má barvu stromečku. Go tell it on the mountain, over the hills and far away. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Tak já mám na sobě další svetr a mám z toho strašnou radost, protože já jsem se vlastně do teďka ještě neoblíkla, čekala jsem na ten haul a mám z něj strašnou radost. Je takhle vánoční, jsou tam stromečky, dárečky, je to takový hrozně roztomilý vánoční svetr a je to teda značka Bermuda. S tím roláčkem jsem to úplně nevychytala, protože tenhle svetr roláček nemá, takže nevím, jak to úplně vypadá, ale stejně pokud bych šla někam do zimy, tak bych si asi stejně pod to nějaký takovýhle roláčku vzala, protože já prostě potřebuji mít furt schovaný krk. Na chviličku zadám mu a mám na sobě teda další a předposlední kousek a jsou to teda tyhle ty šaty černý, protože jsem zjistila, že nemám žádný jako trošku slušnější černý šaty, tak jsem si objednala tyhle cty. Je to přímo od značky About You. A čekala jsem teda maličko jiný materiál, tenhle se bude hrozně rychle mačkat. Ale jinak jsou příjemný a takhle tím páskem se dá hezky stáhnout pas a myslím si, že dělají i hezkou postavu. No a právě na sobě mám poslední kousek, na který jsem se nejvíc těšila a nejvíc jsem se ho bála, protože je takový trošku výstřednější. A jsou to teda tyhle ty šaty, které jsou krásný. Já mi ukážu spíš z dálky, když tak. That hailed our Savior's birth. Děkuju. Co? Jsi myslel, že jsi objevil dárek, ne? K Vánocům. Tak jsi za šatindy. Jdeš na maturitní ples? Tak jo, na Mejdánika. Já se v tom myslím, že nenahráváš video. Jo, to jo. Proto ti nejde televize. To je pravda. Tak vy nám kradete signály tady s vašima videama pořád. Tak já jsem teďka dodělala práci do školy na angličtinu, poslala jsem ji a správně bychom měli končit v 3:30 a vzhledem tomu, že jsem vlastně udělala 2 lekce dohromady, tak jsem to odeslala asi už mám jako volno, jsem tak pochopila. A teďka tady nahrávám video, nebo respektive už je nahraný, takže já vám ho jdu publikovat, vy už to asi viděli. A je to teda vlogmas číslo 7. To je stejně strašně hustý, že vlastně to, co jsem dělala včera, tak vy uvidíte vlastně následující den. Vždycky, když jsem točila vlogy, tak to prostě mělo nějakou prodlevu, že třeba za týden vyšel ten vlog, no a teďka vlastně je to takhle rychlý všechno. Daně tady usíná, zase s nožkama vyklobenýma. Jsem ho skoro uspal, hajní. Hajní, tak, špinky. Nefuň. Pardon. Dneska v úterý 8. prosince vyšel vlogmas, jak jsme vybírali vánoční stromeček včera. A teďka jsme se tady s Dáňou pustili 2 roky starý video, taky vlogmas, ale to jsme je netočila každý den. A tam jsme taky vybírali vánoční stromeček a to je úplně zvláštní, jak jsme se strašně změnili. Mě úplně trafný na to koukat. Vrať mi tu svíčku. Proč jsi ji vyhodil? Ale svíčka se dá ještě pálit. A ty tam bylo malinko. Dáňa mi právě vyhodil svíčku do koše. Řeknu proč. Protože Dáňa mi tady nechal v kuchyni na lince nedopitý pití. Ale bylo tam tak takhle. Tak jsem to vylila a tu flašku jsem vyhodila do koše. Do plastu. A Dáňa mi teď vzal svíčku, kde bylo takhle ještě. Kolik? Takhle. Já ti jenom tak. A
a vyhodil bych do koše. Že už je to taky pálit, nebo ne? Vyndej to z toho koše. I tu svíčku, i ten čaj. Teď vyhodil čaj do koše, že tam je jenom jeden, že už se to pít nebude. Koho si to beru, fakt? Tak jo. Kolik máš procent baterky? Nevím, hodně. Kolik máš na foťáku? Málo. Nebo že bych já sama do koše. Můžu se tě na něco zeptat? Je čak pro chudý. Koupili jsme velký drahej strom a nemáme za čaj. Dáně mi udělal čaj. Čaj bez čaje. Takže vodu. Ty jsi hodnej. A sobě si tam dá cukřík. Hlavně čaj. Cože? Že fuchařová specialita. Odkud jdeš? Já? Mhm. Ze školy. Aha. Děkuju. No, co jsi tam dal? Vodu. Vodu? Další vodu. Jo, tady koukáme na starý videa moje. Já si říkám. Jo, kde má vlasy? Já jsem říkal, jak jsi šel, ty jsi to schopil počítat všechno. No, před dvěma. Můžeš to už ochutnat? Co to je? Fuj. Počkej si 2 roky a budeš mít velký stromeček, kluco. Jak jsou malinký. Jo, se. Tady koukáme na malýho Dexička, jak ho Dáňa učil štěkat. A pak je tam i malý Chasey. No ní, takovej medvídek lední. Já bych se dal svařák. Já jsem vám asi v sobotu, myslím, ve vlogmasu říkala, že jsme dostali opožděnýho Mikuláše a musím říct, že takových sladkostí najednou jsem dlouho neviděla, protože já tyhle věci jako vůbec nejím. Ale musím říct, jako, že když vidím tohleto, tak si teďka možná něco dám. Tady jsou ty, Daní. Ty nový mentosky. Candy cane. Viděl jsi vůbec, co jsme tam dostali? Všechno ne. Všechno ne. A já si dám kaštany. A pak půjdu upít ještě tam ty kaštany. Víš, co to je? Můžu tam nechat? Masáž. To je příjemný. Nejmenší. Jestli okamžitě neotevřeš, tak dostaneš na prdě. Tak. Jsi v komatu? Mrkej aspoň. Tak má tu packu ve vzduchu. Má hodně obrovský zelenička, já se vím, že u mě skočí. Nevymýšlej. Říkám na jámu. To se dneska dáme všichni. Hele. Náš. A jáme. Že sebou budeme brát už po 6 let. Pusinka. My jsme se tady akorát pustili S tebou mě baví svět. To miluju, ten film. Půjdu dělat pečený kaštany. A rozhodla jsem se, že budu připravovat v troubě, když teda loni nebo předloni, teď nevím, co mi dělala na pánvi. Tak tentokrát to chci zkusit v troubě. Čekám, už se mi tady předehřeje trouba. Chválně dejte mi vědět do komentářů, co máte jako nejoblíbenější jídlo, když takhle jsou vánoční trhy. Na co byste se letos těšili? Pokud by byly trhy, nebo pokud někde u vás jsou, tak co si třeba takhle nejčastěji dáváte? No, za mě jsou to kaštany. Akorát mě nebaví loupat. To mě taky. A když jsem byla malá a loupali je za mě rodiče, tak jsem je měla nejradši. A nebo trdelník. It's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a life with you.
choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year, drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear. It's Christmas and some kind of love, my friend. Pick up some candy.